Ahoj, já jsem Svety a srdečně vás vítám. Je tu další video od Gary, neodmítám. Lajky a komentáře jsou krásnými gesty. Super, že jste přišli na Svetyho cesty. Svetyho cesty jsou autem, pěšky nebo na kole, přes hory, přes lesy a nebo přes pole. Cesty ke splnění našich snů, po kterých tak toužíme. Žijeme jen jednou, splnit si je zasloužíme. Ahoj, já jsem Svety a vítám vás po delší pauze u nového videa. Víte, kde je v Česku nejstrašidelnější les? Nedaleko Českých Budějovic. Říká se mu Branišovský nebo také les Bor. Je opředený řadou tragických událostí, pověstí a paranormálními jevy. Zmínky o zdejším lese jsou staré 400 let. Prý zde stála osada obklopená bažinami, ve kterých se utopilo mnoho lidí. Branišovský les je městský lesopark, kam chodí lidé do přírody. Většina si ničeho zvláštního nevšimla. Jiní říkají, že v lese viděli tajemnou černou postavu v plášti a klobouku. Má jít o strážce, který má za úkol střežit zlo, které se údajně v tomto lese ukrývá. Vypadá prý, jako kdyby se vznášel a pohybuje se velmi rychle. Některá svědectví zmiňují bílou tvář jen s náznakem úst a očí. Další tajemstvím jsou rudě žhnoucí oči, které se objevují ve výšce asi 2 metrů a své oběti pronásledují. První ohlášené pozorování je z roku 1993. Někteří prý slyšeli i kroky v listí, ale neviděli žádnou bytost. Další zajímavostí jsou skoky v čase. Kolem roku 1960 se jeden z obyvatel samot u 5 zlodějů vracel na kole domů z Českých Budějovic. Vyjel v 6 hodin večer. Zdálo se mu, jako by se les vlnil. Místo 1 hodiny, která mu cesta domů obvykle zabrala, jel domů hodin 9. Když se po příjezdu doma podíval na hodiny a zjistil, že jsou 3 hodiny ráno, nevěřil vlastním očím. Pro jistotu zkontroloval všechny hodiny v domě, ale všechny ukazovaly 3 hodiny ráno. Další svědectví poskytly 2 ženy. Jedna si odběhla do křoví a když se dlouho nevracela, šla jí ta druhá hledat. Žena jí pak vyprávěla, že se kolem ní najednou objevila zelená mlha, která když se pak rozplynula, ocitla se v barevné krajině se zlatým městem v dálce. Přistoupil k ní již zmíněný muž v černém plášti a klobouku. Položil jí ruku na čelo a zatlačil ji zpátky do lesa jako přes nějakou bránu či otvor napříč dimenzemi. Myslela si, že to trvalo asi 5 minut, zatímco kamarádka na ní čekala 3/4 hodiny. Je muž v černém pouze optickým klamem, nebo se jedná o takzvané zdejší legendy? Pravdou je, že v Branišovském lese k několika tragickým událostem došlo. Byl zde muniční sklad a v noci se zde navzájem postříleli vojáci. Údajně proto, že se jeden z nich náhle proměnil v podivnou bytost. 3 zemřeli na místě, 4. vypověděl, že uviděli něco strašného. Vycházelo to z houštin a blížilo se k nim. To je přimělo ke střelbě. Po převozu do nemocnice však i 4. z vojáků zemřel. Další tragédie obestírali jeden strom. V roce 1927 byl v Branišově otevřen hotel Praha. Jedni z hostů, mladá manželská dvojice, se vydali do místního lesa na výlet, ale zpátky do hotelu se už bohužel nikdy nevrátili. Později byla manželská dvojice v lese nalezena, ale oběšena na stromě. Byla to vražda či sebevražda. Později na stejném stromě našli i další oběšenou ženu. Místní obyvatel se proto rozhodl větev odříznout. Později měl úraz a ruka, kterou větev řezal, mu ochrnula. Vesničané potom strom porazili a spálili.
I pak ale někteří lidé tvrdili, že v místě slyší hlas, který je nabádá k sebevraždě. Není možné rozlišit, jestli jde o historky smyšlené, nebo jsou obdobou vyprávěných příběhů, anebo šlo dokonce o zážitek reálného člověka. Nicméně přízrak pána Lesa inspiruje spisovatele, filmaře i scénáristy. Pozoruhodné je, že se historky začaly objevovat až v 90. letech, ale říká se, že do Branišovského lesa nechtějí chodit psi, prý se zastaví a odmítají poslušnost. Takže kdo ví? Tak a pro tohleto video už je to vše. Pokud se vám líbilo, tak budu moc rád za lajky a hlavně komentáře. Pokud ještě nemáte odběr, tak to právě teď můžete napravit. Nezapomeňte zaškrtnout zvoneček, aby vám neuteklo další pěkný video a já se budu těšit zase příště. Mějte se báječně. Ahoj!